Je tolik plné metas z hlavy ptice. A připraví se Simona Krčmářová, Marina Růžka, a se připraví Dampa, Karolíně a Jena 3. Gabriela Slavíková s plným drinkem na parkouru čas 78,95 sekundy, 16 trestných bodů. Ale to jsou zvuky. Vedle mě slyším nějaký pití. Super. Vytryskala. 35. pořadí startujistně Diana Vytryková, kapitel 1, tělovýchovná jednota Slavia Ptice a připraví se Simona Krčmářová Latika a dále koridor Sisi 7 a Centus. Radka Šipravová s koním Vicky Bekary dokončila parkour v čase 63,2 sekundy a 4 trestné body. A startovat bude s tím Diana Vytrychová, kapitol 1, tělovýchovná jednota Slavia Ptice a připraví se Eliška Jandová Centus a dále Lord Tataro, Koridor a Sisi 7. Miriam Záleská s kronovičem dokončila partii v čase 98,97 sekundy, 5 trestných bodů. Thank you.
Sì, come? Mazza. Sono domà. No, 25. pořadí startu jeskyně Diana Dittrichová, Valerie 5, tělovýchůna jednota Slavia Ptice a připraví se Gabriela Salíka, Ronaldo 4 a poslední Karel Sagenvans, Damba. Miriam Závazká s klientko Sally Harvey na parku čas 94,86 sekundy, 12 trestných bodů. Je škoda. Nebo to druhý skok ze svobodnej do oxe? Nebo to ta druhá kláda už? Tahle vidím, já to točím.